To se takhle Ogi jednoho krásného, ten den vlastně vůbec nebyl krásný, no prostě se rozhodl, že si dá útok v Clan Waru. Jakožto King jsem se rozhodl, že zaútočím na jedničku a dělal jsem si strašnou srandu z Niku té jedničky. No a začala bitva. Nejdřív jsem pustil jednoho Hogana, ten vylákal dráčka a balónek. Pak jsem pokračoval Wizardem, který nalákal ty trůpy do kraje bejsky, na které nic nedosáhlo. Pak přišly dva poison spely, které se částečně postarali o Clan Castle. Pak přišla Queena, která byla ovšem zaneprázdněna tady Dark Elixir drillem, takže se o ní King, teda dráček, málem postaral. Pak přišel golem 5 z Clan Castle, můj golem, pár wizardů a nakonec King. Pár wallbreakerů a zatím ten útok vypadal jako dobře postavený nebo poházený. Trupy se mezi tím postarali o Kinga a o Queenu, pak přišel jump spell, potom rage spell, trupy se dostaly do prostřed. No a potom se tedy rozhodl, že už je čas vypustit Hogi. Hogové pokračovali dál, vypadalo to dost slibně, protože defenzí už tady bylo hodně málo a Hogů bylo stále ještě hodně a zbýval ještě jeden heal spell, který jsem právě teďka použil. Hogové téměř bezchybně pokračovali dál a už zbývaly pouze 3 defenzivní budovy a byl by pokoj. Tak, poslední Architeura, já už jsem byl natěšený, že to vyhraju, když tu náhle. Ano, jak vidíte správně. Skeletoni se sekli mezi dvěma zdma, tím pádem moji Hograidři se zastavili, protože byli zaměřený na ty skeletony, ke kterým se nemohli dostat. A přece jenom skočit do té zdi by asi nebyl nejlepší nápad. A tím pádem se mi to celý baglo. Hogové dokonce útoku zůstali takhle tady. A golemové, kteří se starali o Town Hall, tak ty to, jak teďka můžete vidět, bohužel nestihli. Jaké je z tohoto naučení? Nedělejte si srandu z Niku, protože jak vidíte, boha porazit nemůžete. Dobře, dobře, dobře. A teď vážně. Já vůbec nechápu, jak se tohle může vůbec stát. Buď to opravdu má ty dvojitý zdi tam takhle naschvál a počítá s tím a ví, že ten bug tam prostě přijde. A nebo prostě Supercell. Prostě buď tohle je naplánovaný, nebo se prostě o tomhle bugu ví, ke mně se třeba ještě nedostal, já jsem ho teďka až vypátral. A nebo je tady to tak málo známý bug, že se prostě ještě neopravil. Takže s tímhle dneska půjdu na Supercell, prostě na forum nebo někam, zkusím to někam nahlásit. Já neříkám, že to přinese našemu klanu hvězdičky do Clan Waru, ale aspoň to upozorní ostatní hráče nebo aspoň Supercell a doufám, že s tím něco udělá. Protože tohle je naprosto šílená zkušenost. Já doufám, že už se to nebude opakovat. A děkuji vám, že jste dokoukali tohle videjko až do konce. Pokud se vám líbilo a pobavili jste se, mohli byste hodit like. Já se na vás teda těším zase u další videjka. Mějte se krásně a čus.